Zaměření na environmentální výchovu, podpora nadaných dětí a také humor. To jsou hlavní atributy, kterými se profiluje základní škola a mateřská škola v Hradecké u Prkově ulici. Je toho ale daleko více, čím se škola odlišuje od jiných. Máme určité specializace, a to především a už dlouholetou environmentální výchovu, takže jsme obdrželi již několikrát, jsme obhájili mezinárodní titul Ekoškola. V rámci té ekologie se učíme vztahům. A nejenom vztahům k přírodě, k matičce zemi, ale i vztahům jednoho ke druhému. A druhou takovou velkou specializací je náš zájem o děti nadané, o kterých si myslíme, že se pro ně málo dělá a jsou pro nás velmi důležití. Takže se snažíme hledat talenty, nadané žáky, protože každé dítě je nějak nadané, jenom nevíme na co. Takže s nimi velmi dobře pracujeme a myslím si, že i pro ty děti to je velká zábava, protože jsou třeba skupiny matematiky, kde je 5 žáků, nebo anglického jazyka a podobně. Na škole platí také jedno z hesel, hlavně musí být sranda. Když jsme s kamerou proběhli několik tříd, tak bylo jasné, že zábavu tady žákům chystají opravdu každý den. V jedné třídě například probíhal masopust s maskami, zvyklostmi i pochutinami, které k masopustnímu veselí patří. Humor na škole kantoři dětem servírují i prostřednictvím edukativních projektů. A že je na škole zábava, dokazuje i netradiční cedule na budově školy. Jára Cimrman to je jeden z těch mnohých důkazů, který tady je, takže my jsme se prapůvodně domluvili s divadlem Járy Cimrmana přímo s panem Svěrákem na určité spolupráci a samozřejmě jsme to pojali edukativně, tedy tady byl celoroční projekt o divadle Járy Cimrmana, který byl zakončen tím, že naši žáci pátrali po stopách Járy Cimrmana, zda působil nebo nepůsobil na této škole. No a na závěr přijali herci divadla Járy Cimrmana a měli jsme tady krásný podvečer v tělocvičně, kde jsme měli nádherný program. To, že je ve škole prostor pro humor, pozitivně vnímají i samotní žáci. Hodně učitelů se snaží do těch hodin vnášet nové prvky, které jsou zábavnější pro žáky a myslím si, že i Komenský by to takhle chtěl, jako tu škola hrou. Nahodile a bez přípravy jsme se dětí zeptali, co jim říká jméno a příjmení František Ulrich. To si myslím, že byl první starosta a architekt Hradce Králové. A díky němu je nějak pojmenován Hradec Králové Salon republiky. A to asi všechno, co mi to říká. Vzpomeneš si, že třeba je podle něho pojmenována nějaká část v Hradci? No, Ulrichač. Ulrichovo náměstí. Tak vlastně za něj vlastně Hradec Králové hodně rozkvetl. Díky němu se Hradci také říká Salon republiky. Škola má v současné době 20 tříd, ve kterých se vzdělává přes 460 žáků.